Tak máme 30. prosince 1983. Co by nebyly dva roky? Bych byla malej řidič. No ono se na tom moc nezměnilo od té doby. A zatím jsme teda v Českých Budějovicích. Začaly vlastně prázdniny, protože je pátek 28. června. Tudíž provoz je velký a tady to jako jde. A co bych řekl? Řekl bych teda, že jedeme směr Přerov. Máme před sebou hodně, hodně dlouhou cestu. Něco přes 300 kilometrů. Proto vyrážíme už skoro v 6 večer. Aby jsme si tam někde konečně udělali zase ten vohýnek. Na to už se těšíme dlouho. Máš buštíky. Mám buštíky, mám 4 piva. Tak ještě musí být sucho a les. Dešť nehrozí, ale lesy tam jsou, no, a ještě dříví v nich. No a zítra závod v Přerově. Geroj race bude mít 10 kilometrů. Po městě? Bude to po městě a přes řeku Bečvu. Takže... Bude si hrát na žabičku, bude skákat přes řeku. Žbluňk! No. A jsem zvědavý na tu poslední překážku teda. Ty jak moc myslíš, budeš chtít tu medaili, jo? A moc budu chtít medaili. A bude to asi za cenu bolesti. Protože tam bude nějaká díra, v které bude elektrický proud a v tom budou medaile. A 100% předtím projdete řekou, no, abyste byli dostatečně mokrý. No jasně, budeme mokrý. Dojeli jsme někam na pouť. Čbytov nějaký, někde jsme. Kardašova Řečice. To už bylo dávno. Tíš. To se divím, že nás to vede tudy. Jedeme opravdu správně. A znova jsme přejeli. Ale tentokrát je to otázka 200 metrů. Tentokrát to není dálniční. Přejezdní. To se vyřizuje mobil. A takhle se točí seriál Přijela k nám pouť. Velká skříň, nebo co to je na malinké káře? Vozík, to není kára, to je přívěsný vozíček. A udělá to do zatáčky, bác! A máme tu zas traktor. Jeden traktor. Druhý na poli. A druhý. Další porouchaná slepice. Je tam živej čáp. Na komíně. Ne, jeď. Jo. Tak jsme v Protivanově. Zbývá nám 70 kilometrů do cíle. A už je tma. A máme tu větrné elektrárny dvě. Jedeme vesnicí Ohrozim. Tak asi nikoho ohrozíme. Zbývá nám 55. A tamhle to... No, všechny ty světýlka je prostě jo. Tam jsem v životě nebyl ještě. Po třetí se je to. Ale kilometry nepřibyly, vede mě to jinudy a je to prej stejný. Hele,
naše písnička. Po 400 metrech odbočte vlevo. Zpívám rád a je to na mě doufám znát. Posloucháte český mejdan. Máš tam Česku, nebo co tam máš? To si tomu nelíbí. Jsme v Tovačově. Tovačov, Tovačov, překrásné město. A dál to neznám, něco z nevěstou. Tovačovský zámek, na. Já hoj, já, ja, tram, tará, ta, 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 hej, no, ho. Nic jsme nepili, Ne. Maximálně čistou vodu. A ani tý moc jako ne. Ani tý moc nebylo. Asi 5 loků za celých 300 kilometrů. To je dobrá písnička tohle. Břeclav, Zlín, zoufej bohoušik, kloušek, kloušík, stali si s to normálně žít, no, tak závod, tak dávím to od, a jmen tam nepočít, už lína, koukej, vypadnou, na lanečku. Tak. Cestou byly dvě myšky a obě se nám podařilo přejet. Takže už jsou z nich myší nátky. A jako bylo to omylem, jo, při tý obě dvě, ale bohužel tak se stává, takže aspoň o něco míň. Tady je totiž hromada obilí, takže jich je tu určitě přemnoženo. Takže to vůbec nevadí, že je o dvě míň. Tak jo. Tak máme, kolik máme hodin? 007. Ale já si myslím, že jsme stihli ho rozdělat ještě před půlnocí. Ten už 5 minut určitě hoří. No. Tak asi jo. Takže máme konečně vohýnek. Dojdem si pro pivo, pro bustia a pohoda blues. 3-4 hodinky tady můžem posedět a pak bude potřeba jít spát. Protože bude svítat. Bude svítat, ano. Závod bude náročný, takže bude potřeba trošku sil na to. Trošku, ano. Já nevím, je to možný. Vidět, co chce mít sežehnuté vlasy. Tak jo. Papa. Já taky papa. Tak máme zhruba tolik hodin. Tak se budeme chystat pomalu spát. Tady už někdo skoro možná nespí ještě nikdo.
Ještě ne. Hoříme stále krásně. Máme tady nachystánu vodu na zalití. A nahoře už nám pomalu... Začíná svítat, no. Ono to tady v tom foťáku to není vidět. Ale my už to vidíme. Už je o odstínu tady už... A skrz stromy začíná být vidět. V tom, co tím nebylo. Takže je na čas jít spát. Protože... Nás za chvíli zbudí ty lesáci, co jsem... Ve 4:09 stáváme a... A hurá... Hurá na ten závod. Tohle je prostě úžasný. Vohýnek, to je... To máme rádi. Dobré ráno, zcela výjimečně jednou. Taky. Já tam nebudu vidět určitě. Když trošku popolezu, už seš vidět. No, dobré. Ráno. Tak jsme byli probuzeni tímto zvukem. Asi od 7. Nebo dřív, nebo možná od 6:30. Jsme si dělali večer srandu, že nás probudí lesáci. A sranda se stala skutečností. A tady se něco koná. A možná cyklozávod nějaký, kolo pro život, ano. Policajti, tam je. Tady už. Jsou tam přichystaný na startu, moc jich tam není teda, ale aspoň pár. No. A dostali jsme se.
Jak to tam vymyslí? Tam určitě to bude vyslet na něčem, ne? No to víš, pověsí to tady na tyhle a ty si tam proto musíš jáhnout, to je jasné. Ha, to bude ty krása, a tam nevidíš, ne? To, to víš, že se dotkneš. Bude tohle pod napětím. No teď jo, to bude pod napětím. Aby si, ano. Aby ses nedotkla. A víš, co bude nejhorší, tam to bude. Ale zpátky. To bude zajímavý, no? To bude sranda. Tak jdem dál. Už mám 4-minutové video. Hej, zubr. Asi hlavní sponzor závodu, zřejmě. Tu krásné autí. Je to dost možné. Dost asi. Co? Tak jdeme se podívat na registrace. Jo, triko dostanu. Kde? Ha. No jo, vážně je tam. Vážně tam je. Že by si někdo dal odměnu po závodě. Uvidí se, uvidí se. Okay, no, jo, jo. To vypadá v tanku. Jseš moc blízko. Ani se sem nevejdu s tím.
Já jsem myslel, že tady bude aspoň trošku víc. Mazec, jako. Tady tudy jdou náboje. Tudy jdou věny. Tamhle spolu je zbyt. No, a co je tam? Nechtěl bych tu být. Trafiky jsou asi ideální úplně. Do tanku? To jo. Nechtěl bych tu být. Tam mám kvůli. Jo, jo. Výměna. Abyste zahlédli, kam údery a kupy správně padají. Tak, obrana bez zbraně. Techniky pro armádu České republiky jsou, že musíme co nejrychleji zlikvidovat nebo pacifikovat soupeře. Další obrana proti nám. To je zázor, že se vstal. Obrana proti loži. No a další napadení lože, je to nejčastější zbraň na ulici podle statistik policie. Kontrola zbraně samozřejmě musí proběhnout. Nůž použit na krk. Nejčastější při bankomatu, když vybíráte tu almužu, kterou máte na tom. Na výplatu vlastně. Ale technika byla ukázána pomalu. Tady bylo dojít ke zlomení lokte a zpátky na rovnání. To samé rychle. Nebojte se tleskat. Že potom budu tleskat já vám, až vám budu dělat rozcvičku. Tak, a teď musím otáhnout. Kluci, otáhněte ho. Pini, otáhni ho, otáhněte ho. Je mrtvej přece, ne? Pojďme. Za nohy vemte. Otáhněte ho zpátky tady. Neskejte mu. No a samozřejmě voják plní lopatku vlazení, jak se říká. Má lopatku, s kterou se samozřejmě zakopává, protože je v nějakém obranném postavení. Tak vám něco ukážil s lopatkou. Technika bude pomalu, protože když jsem to dělal naposled, tak mě rozsekl tvář.
takže to zpomalíme trošku. Odložíme to znovu. Tam to místě ne, až tady. Tady je to každý dobrý nádech. Co to čudu schádí, nemám tak dořezaný nohy. Ale jo, popa. Jako docela dobrý pád na druhou stranu. Jo. To je potom ta správná reportáž. Nás tady je teda, ale... To jo. To jo. Tak je dlouhá. To teda. Pochustáš, jo? Chodíte na určitě. Já to děkuji. Jo? Tak. Jsme to nějaký velej, kterou to je. Půjkej tím dolů. No. Taky celebrity. Měli normálně došáhnout, chlapi. A tady ten úsek by měl být plavat. Aha. Netáhej za tu pásku. Snažím se. Právě si tam ještě nedotáhne. Tady v těchto místech ne. A tady umí. Tady. Musíte se držet poblíž té pásky. Má voda dneska, už je asi poslední vodu.
ale je moc teplá. Jsi mě hezky hledal a já už tě takovou dobu natáčím. Takovou dobu tě natáčím. To mě tam dosáhne. Tenhle ten kousek nedošáhneš a odsaď už zase jo. Držte se blízko té pásky, tam je nejmenší houbka. Netahejte za ňu. Vašky, to bylo dobrý! Svatbu. Výborně, čekáme na to. Nevěsty auto. Vojáci nemají co na práci. Zbytek lidí. Vyhlášení výsledků dětí. Bude probíhat a tamhle je ženíšek.
Je to pravda. Čík. Číš? To je dosto zajímavější. Mám to za sebou. Dostal jsem pěknou medailu. Závod byl krásný. Nějaký to zraněníčko tam máme. Tady. A tady hluboká rána. Říz. A dostal jsem takovou pecku od elektriky tam. Jau. Až všechny zuby, celý patro, úplně bolelo. To normálně prelo fakt. No a bylo to skvělý. Tak to má, brej. No jo, a bohužel teda na jedné překážce, když jsem překonal svůj psychický strach z potápění, musel jsem se teda potopit. Musel jsem se potopit, což je pro mě úplně strašná věc. Voda v uších nesnáším. Nicméně, když jsem to teda zvládl, tak jsem bohužel ztratil brýle, který se mnou zažili tolik věcí. Ty brýle vlastně ani nebyly moje, ty byly někoho z konzervatoře, takže už je to opravdu kolik? 4 roky, co je mám? Nebo tak nějak? To máš je minimálně celou dobu, co tě znám. No. Byly jak 3 roky, to budou určitě. Takže jsem se, ať jsem je tam hledal teda marně, bohužel marně, našel jsem brýle toho týpka, který je tam ztratil přede mnou. Tak jsem měl radost, že jsem si jako je vyměnil a že budu mít opět jakože kradené brýle někoho jiného. No. Jenomže ten týpek si tam počkal o kousek dál a viděl, že ty brýle mám a prostě přišel se slovy: hej mistře, to jsou moje brýle. Vzal mi je a neřekl ani bů, že se mu je vylovil z vody. Ono všechno nedá tady průjet. No, takže jako... To je smutný konec mých milovaných brýliček, který fakt se mnou zažili úplně všechno možné. No, budou mi chybět. Takže se buď pořídí nový, a nebo se použiju ještě jedny, co jsem dostal. Tak jo, vyrážíme domů, máme necelých půl druhý. 313 km před náma. 313 km před náma, tady nevěsta. A rozmazaná nevěsta. A tvrdím a... to, že v 6 bysme měli být doma. Pokud se nikdo nebude, bysme se nestavili. A sice tady jako smažák máj, ale chuť ještě úplně... není na smažák. A to je co říct ten, teda. A to nebude takovej ten hodně dobrý smažák. No. Ten... Takže si někde zastavíme. Držel jsem si v ruce tady ty zbraně. To je na videu. To je na videu a jsou docela teda těžký, no. Tady se brodí děti blátem. Tady dělají dětský závodníci. Jako docela velká část závodu byla trošku džungle, jako kopřivy a podobný, jo? Něco takovýhleho, čem prostě a větve do toho a stromy popadaný a taková typická džungle maličko. Tak jo, loučíme se s Gerem 2019 Přerova a je dost možný, že se sem zase za rok nebo někdy kouknem, protože to byl pěkný závod. Samá voda. Což v tomhle počasí to vypadá. Tak jo, pa, pa, pa.